to města, vy jste přesně. Mám 60, mám 70. Kam jdem do píši? Jsem tady. Že ty nic neoznačuj, vole, teď jsi. Že držu. Kam jdem? Kam? Kolik tak, to jsou turbíny, ne, vole? Turbíny, vole. Tubusiska, vole. Hovno. Co pičo tu musíská? Jde na začátek nebo na konec tam? To je jedno, protože tam skapu a nebudu mít loot, vole. Ani nebudou mít co lootit ti borci, protože to je piči tady toto, vole. Ten parašutismus musím dát, vole. Dobře, to chlubil víš, hej, lidi! Zdvihnout! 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 Pojďte zdvihnout, rychle! Prosím, Turci! Zdvihnout! To byl bej Turku, vole! Kdybys byl nevyžral, vole? Kurva, to se nedá hrát vůbec, vole. Teď mám 200 HP, vole. Ježiš, proč mám kusy, to má za revolver, ty piče, to je jakýsi kakátko, vole, na blízko, vole. Bude amnestia, myslíte? Já jsem to dal. Hovno. Tak, vole, ušetří rojnicu a prašiska, vole, na koníka, poprem. Já potřebuji nějakou pralesní lidisko, vole. Napravo ho máš, napravo. Co taky dal? A jo? To já to nevím. Revolver, pičo, vole. Koňu, za tebou, za tebou. Drž hubu, vole. Drž piču, vole. Co to bylo, pičo? Já jsem jenom viděl, jak zlehl, vole. No, já jsem ani nic nemohl, vole. Dušané, vole, mohl bys mi prostě zdvihnout? Ne, nemohl, vole. Momentálně mám plný No! Aid station marked. Jak se to sbírá tady ta hovadina? Oj, tam křajdlej, vole, v tým. Aha, já jsem nelag jak piča, dobrý, no. Nebo křajdlej, vole, v tom. Mě to laguje, do piči. Nebo normálně křajdlej, vole. Mně se to laguje, kurva. Je to se zlepší, vole. Netisko domotaný. Já nevím, co prostě to dělá všude, vole. A vidím úplně na nádherný. Máš paket loz nebo co? Nemám právě. To mám úplně na maximum, vole, úplně nádherný, vole, úplně čistý, vole. A já mám dušan tady léce, vole, tady přeskotuje. What the fuck? A kolik máš EPSku, kuňu? Jak dý. Od těch 100 do 150 většinou. A já to vlastně, já to mám na lov, vole. Tak on to mám uvolený za zvole, já to mám na prvního mája, vole. Tak já, vole. Jako PUBG jsem hrál, to jsem hrál všechno na max, jo? Ale všechno, to, já taky pokotko, na vole, tady je to lepší, takže tady to dám radši na ne, já to všechno, vole, já to mám všechno na max, vole. To mrdám. Pičo! Ten počítač to musí všechno na max, jak to nejde na max, vole, tak jde do piče ten počítač. To je základisko, vole. Obchod, zvedl. No, když si to jenom zmáš, tak jde do prdele, vole. Normálně jde do prdele, koni, vole. Tak bys nezapomněl, vole, náhodou. Tak samozřejmě, že teďka mám prachy, vole. No však jo, tak však proto, vole. Jsi vodca. Já jsem 10 za tisícovku, ale jsem to, že mám 3-4 furt, vole. Ne. Kolik na to potřebuješ, vole? 4. Co? Tak... Proč jsi nezdvíhl, vole? Tak rojnicu, Turku, rojnica, dělej, rojnicu. Nesou prachy. Aliiii! Máš Kiliána, vole, 5 Kiliána, vole. Tam máš prachy, duša, dělej, další prachy. Pofrem. Ochu, vole. Aid station marked. Vole, dušan, vole, pomalu, vole. Ochu, už bych měl dávno ty baráky vybraný, vole. Jo, truhlisko, no, rojnica, tam máš to nábojisko. To je lepší, že to nemusíš označovat, no, že nemusíš mačkat F-ko, vole. To je software žádný nikde, vole. To skočil ty s boknem? Jo. Oši, máte na mě, vole, fofrem. Aid station marked. Co se mi vůbec pro něho? Jo, prosím, vole. Zase jde zóna, musíme ho zvihnout jinde. Co? Co?
To je někdo tarekuje, zeleninu někdo tarekuje někdo. Bez koně zdechnete, vole, to nedá. Tak bereme tady auto, bereme auto, vole, ještě tady pro jeden barák jeden a jedem. Mě skočilo pítisko. To máš za to, vole. Cože? Říká to. Ako musíš toto nachrchlat a zvat jako pomrzané. Teď já ti hodím parky, nevím, to máš na něho parachy. Jo, mám. I'm driving. Kde on zvýhrem, tady nebo tady? Tady. Já mu to označím. Tady borci nastoupili do autíska, vole. Na levo od nás, vole. Tak se zvolně nevzvíte, vole. Můžeš jet, vole, rychlejš, ať, vole... To nejede rychlejš, nejde hlubu, vole! Stvíhneš po frem! Jenom za náma ti hovada, vole, za mrtvý, vole. No vůbec, tak zvíhni koně, já už si poposvím potom. A Turku, vyskoč tady, já jedu dál. Vole, to se zposlal. To je hajzel, vole! Ty vole, hoši, no, vole. Oni sledovat, oni sledují mě, nebo oni vyskočili. Mě zase dostavili tady, vyskočili tady, vole. A oni jdou po tobě, vole. Já si jdu že ten target mám já, ty vole. Já jdu hlutí, hoši. Pičave. No, koupíme, vole, tu. Že jsem šel zvedat koně, vole. Já jsem pičo spadl na zem bez paráku, vole. Zdvihnout! Zdvihnout! Kde zví? Ne, pičo, z oku musíš ječet, ty kochote, vole, že nespíším za vole. Já, vole, emoce prostě mám, no. Emoce, strašně se nám pomohl, zase jsme chcipli kvůli němu, že jsme museli zvíhat, vole. A já jsem se zabil, no, pičo, jsem si zapomněl panátisko otevřít, vole. To je prostě 4000 v prdeli ten, to je škoda hochu ho prostě dát zpátky do hry, vole. To jsem armory mohl mít, půlku, vole, dropu. Ne. Jste Konislav, suveréně, vole. Tak, kdyby jsi mě radil v čulačisku, vole, tak vole. Tak jsem mohl žít, vole. Hoši, vole.